Milé děti, nezbývá mi, než vám popřát hezké prázdniny. Já jsem Mikuláš a budu vám vyprávět o svých prázdninách. No tak, mládeži, v klidu. Tak teda... Hezké prázdniny! Marie Hedviko, bereš si za muže Mikuláše, který je kapitánem válečné lodi a vydělává spoustu peněz? Ano. Teda. Drahá Marie Hedviko, doufám, že si prázdniny užíváš. Tady je krásný každý den. No, snad se to zlepší. Určitě. Taťka je moc rád, že je na prázdninách. Ten kufr je ale těžký. Každopádně už jsem si našel spoustu kamarádů. Ani to nebolí. Au. Hrajeme si spolu a je to fakt parádní. Mami! Halo! Dáte mi sůl, prosím? Takže. Horšici? A co takhle, Peps? Nein, danke. No, dej jí Elsa z Kolotrinsko, když už jsi začal. Takže vy jste tady poprvé? Jo. Podívejte se, jak jim to spolu sluší. Vystrojíme jim svatbu, ne? Drahá Marie Hedviko, naše láska je v nebezpečí. Udělám vše, abych tomu zabránil. Musíme se jich zbavit. Tamhle ta roura je ke sprše a tahle vede ke splaškám. Dáme jí do postele hada. No, tak já toho mám dost. Vylekal si mě. Mám to pod kontrolou. Mikulášové šibalstva na prázdninách. Přísahejte, že když se stane malér, nikdy neřeknete rodičům, že to byl můj nápad. Přísaháme, plivem!